Zdárek pár lidí, já vás vítám u dalšího videa z pořadu PM Play, jsme vede Marty a dneska tady máme další part na hru Dirt 2. Tož rozhodli jsme se minule, nebo já jsem se respektive rozhodl, že tady dojedeme všechny tyhle spodní závody. Teďka teda Malajzia nám chybí docela dost a ještě Čína vlastně jeden závod, což je tento Trailblazer, taky to úžasné vyslovování. Trailblazer. Jo, jasný, to je tenhle ten brutální, kde jsme vytáhli vlastně tu dvoustovku během pár chviličkových momentek. Ale vezmeme něco jiného. Zkusíme tady Mitsubishi Lancer Evo. Now go get dirty. Oh shit, ass. Tak to je hodně dobrý. Neveriska. Tohle Monster Energy. Fakt fajn. Jako vypadá divně, ale tak vezmem si. Jo. No to se to asi samo nenalouduje. Proč vždycky udělám tuhle chybu a ne to? Select, oh yeah. Takže tohle auto vypadá úplně brutálně. 8,8 km, to je docela delší, než jsme zvyklí a máme další dva ty. Teď si myslím, že už to bude asi jenom na dva závody. Tak jako by na ty dva ty. A potom to bude na tři, a potom na čtyři, a potom na pět, a potom na šest. A máme tady tu krásnou Čínu, která je fakt dobře udělaná. Takže jedem. Tož soustředěnost, o. Oh. Jako ten monster, docela ošklivá ta liveriska, ale to auto je top. O, takový děsný výpal, jo. Během dvou sekund na stovce, to je strašná morda. Takže jsem docela zvědavý, jak mi to teďka půjde. Ale teďka mám takovou závodní náladu, takže totálně. Cítím se jak v rally, protože jedu rally. Oh shit, viděli jste to? To bylo úplně jak Ken Block. Taky kousíčky. Kousíčky centimetry mi chyběly. No jo, to byl nádherný drip. Možná trošku přetočený, ale byl dobrý. Takže první máme JD Taylor, klasika prostě. JD si tady dává tyhle závody. Jak to vypadá? Ho, JD ztrácí skoro 5 sekund. To je docela dost. Máme krásný náskůček, tady přidaneme bavoráčka. Ne, on se mi tam plete. On se mi tam hrozně plete. Zmizni, tupče. Nice. Musíme zajet world record. Jo, tady potom se hodně dobře jede. Nice. O, krása, 12 sekund náskok, no tak to je. Vidět, jak krásně jedu. Jo, koukám, že na takové skoro dvoukilčo, skoro. Skoro furt. Pojď, total drift. Nicely. Byl dobrý, to musíte říct, že byl dobrý. Nebo musíte teda uznat. No, tady jsem teda zpomalil moc zbytečně, hodně zbytečně. Pojď. Už se otřel nebo neotřel? Oh no. Jo, tahle jízda mi připadá úplně jiná, než prostě všechny, protože mapa, jak je delší, ta trasa, jak je to lepší, hraje se to líp, jede to líp. Tak tohle mě baví. Ne. Tohle jsem trošku pokonil, ale máme brutální náskok 17 vteřin, no yeah. Teď mám úplně takovou fakt relí kůži, tyjo. Já relí, co to mělo, relí kůži. No prostě relí náladu. Co jsem to dostal? Něco jsem to dostal. Ne, že jsem to dostal, ale jako něco jsem dostal. Teď máme další pomalou nicku. Nub.
Už asi bude cíl. Jo, to máme tady krásně, jak se má jmenuje Vito. Lolololololololo. Oh, já jsem takový koště vysmátý, vypatlaný, vyhulený, vy... Jak tohle můžu dělat před cílem? To si děláš srandu. No tak jako jasný, že jsem první, ale... Mohl tam být úplně krásný náskok, nevím, proč jsem to udělal. Oh shit, tak hrozně brutální náskoky přes ten kolaps, co jsem tam udělal. Každopádně to bylo docela zajímavý. Ale jako dobrý, že máme i druhou trasu. 8,8 kiláčku, takže paráda, paráda. To šlehnem si na záda, protože to je paráda. Nikdy nefunguje, a pak to těm lidem může fungovat. A ty vlasy. Asi akorát foukám do nosu. Tak odejď Pontiaku. Trapně turuje tady to auto. A mu ukážu, jak se má turovat auto. To byl tour, co? To byl tour na tour. Takže jeden, teď si myslím, že asi jedem opačně tu trasu, takže to bude ještě větší sranda. Takže jeď bijač. No, tak tohle jsem trošku pokonil. Zbytečně jsem vyjel z té trasy. A tak tady jsem přesně věděl, že to bude nebezpečný. To mi moc nepomohlo tohle. Totálně zmáčknu tady bok. Auj. Ale nic, ostře jsem se, já jdem dál. Ale tady to už jsme předtím jeli, si pamatuju. Krása. Bude dobře protočená zatáčka. Jsem úplně speedlej teďka. Hrozně speedlej. O 8 sekund. Na Pierra, teda Pierre na nás. Jo, a tady jsou vlastně ty kliky hakošky. Už pozor na to. Plné, jo, pojď si. Plné. A tak, to nebylo zase tak hrozný, ale... Bytečný. No. To byl dobrý driftáček, co? Au. To nebylo blbý, ale... Tož jsem nedomyslel. Tož jedem. Proč říkám tož? Proboha. Jo, tady na tom se jde prostě fakt dobře. Kolik? 16 sekund. Dávat totální rekordy tady pelámat. Kámo, jde ti to docela pomalu. Měj se hezky. A nemluv česky hlavně. Ah! Předím, že to ještě jede po tomhle. Ach, dobře, jako je to hrano. Pojďte tam, dám 200. Vůbec čo? Mlha? Tyjo, more, mlha. More, mlha. Unikámo. Au, au, to bude, ježiši! No tak tohle by nehorázně toho řidiče zabilo. Já jsem vrah, ty kráso. Hrozný vrah. Tyba, to bylo dobrý. Jako, bylo to špatný, ale dobrý. Prostě takový damage prostě. Au, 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 au. To jsem trošku potrolil. Ej, tak tohle si budu přehrávat hodně dlouho. Jo. Tak jak tohle, hej, se mi povedlo. Jedem, pomalu. Pomalu. Ty koukejte, jak ta čtyřkolka pracuje prostě. Točí se všechny kola. Zatáčím až prostě pozdě. Ještě, že nemám spolujezdce. Tady to. Tady nás otočí takhle deska. Nebo nějaká ta reklamka.
Tady vyjedeme na takový horizontek, ten nás vlastně kopne dozad, tady jo, tady jsme narazili do plotu, který s náma udělal tohleto úplně nesmyslně, nevadí. A bing, jdeme se koupat. No tak já si myslím, že tohle moc nevíde. Sice jsem to replaynul, ale můžu to udělat znova. A kam mě to vrátí? Sem? Jo, to dám, ne, teďka. To dám. K čemu jsou ty replay, to je úplně na prd. Tak asi já to vidím na restart, bohužel, trošku jsem to tady pokonil, protože jsem se rozvášnil, takže... Teď to pojedu teda v klidu, hlavně v klidu. Klídku. Takže. Ajaj. Jako ty flashbacky jsou jako dobrý, ale většinou by měly být aspoň trošku na díl, protože jelikož vy to nějak prostě pokazíte, že se vám toto. Že prostě se to auto sekne. Ten flashback je úplně k ničemu, protože sami jste viděli, že když jste seklí, tak vás to vrátí jenom tam do té doby, kdy jste seklí a nemůžete se odseknout, takže ty flashbacky jsou tady vlastně takový skoro na nic. Ale zase je to jako dobrý prakticky, že máte na to jakoby krátký čas, takže si můžete upravit jen malinkou hrubku, že jo, prostě. Ale jako rozhodně zase jako v gridech, co jsem točil ty dvojky, tak tam jsem se vytřískal, prostě ještě se to kutálelo a já jsem si to mohl dát úplně všechno krásně zpátky. Což, takže prakticky, sice jsem řekl, jakože ty flashbacky jsou tady na nic, ale je to dobře, že to že jsou tady takhle, protože je to prostě taky lamácký, no. Nevím, jako ten flashback je to taková prostě dobrá věcička, ale akorát to zhoršuje takový potenciál prostě té hry, že... Už to, že se to můžeš skonit prostě na poudičku, víš co? A prostě. Takže. Tady to projedu zas brutálně rychle, dohním to BMWčko a už nebudu dělat chyby. Jo, já jsem to vlastně nakulil tady na konci týdletý, jo. Jo. Jsem to dal vlastně tady v té zatáčce, co bude. Co bude teďka? Tak tam jsem to poslal hrozně. Myslím to teda jako chtěl jsem dát lepší drift, no, než tohle, ale hlavně je, že jedu furt. Dělej. Teď to bude někde tady, že kde jsem to pokonil. Jo, tady ještě ne. Tady. Ne. Jo, tak tady ještě zatočím vlastně do toho a tady v tom. Nebo ne? No, tak tady ještě ne. Jo, to jo, ono to bylo takhle u konce. Aha. To už tady to je. Teď už budu točit. Mrtvole jak prase. Tak to jsem úplně nechtěl. Ale vidíte kam až si to můžu opravit, jo? Takže já stejně nabourám prostě. K čemu to je? Proč jsou ty čínský nápisy na zdi? Jo, aha, tak teď mě to vrátí pro změnu jenom sem. Tak já zkusím rychle dát rukáv a něco s tím udělat. S tím nejde udělat vůbec nic. To je naprosto bez kontrolu to auto. Je to otevřený jo, fakt teďka brutálně, ty jo, ono se to nezdá. Ale tak teda na Čínu se vydlabem. Jdeme tady na Malajzi. Máme tady... Nevím, co ani. Koukneme se, s čím to bude. Aha, tak to máme úplně něco novýho, protože na to nemám ani jedno auto. Jo, aha, tak dobře, tak mám, ale ne upgrade nutý.
Jež zkusil tohohle Hamra. Co vy na to? Ale to mi bude stát 210 tisíc. Aha, já mám 525, takže pohodě. Monster Hammer. To ani hovno. Zelený nějaký hnusnej. O, když už Hammer, tak pořádný Hammer. To bude zajímavý. To bude zajímavé. A troječka. Jo, tu má pastra, ale já mám taky. Malajzie, welcome to the jungle. To je film, vítejte v džungli. Dobrej. Tak jedem hamřiško. Má to docela prďavonkej zvouček. Prdík. Můžu říkat prdík. Tak pojď prdíku. Jo, ale docela jako masírky to jede. Pír. To je divný jméno a slovo pír. Tak to jsem měl hodně štěstí, jak bych to tam opřel o ten strom, tyjo. Oh. To bylo trošku ošulený, tady ta zatáčka. Já nic. A? Je to docela nedotáčivý. No a co se děje? Je to asfalt. To je hrozně prďavonkej zvouček, to je hrozný. To je hrozný, to je fakt hrozný. Vezmem to tudy, tady se mi to zdá hezčí. Uo. No, viděl jsem to hůř, ale jako máme docela asi náskok, ne? Jak tak na to koukám. Welcome to the jungle, bitches. A kde jsou nějaký opičky? Kdyby tady přesto běhaly opičky, přes cestu, to by byla větší legrace. Vyhýbat se opičkami je vždycky větší sranda než obyčejný závodění. Dvoho. Hodně. A pozor, hodně. Hodně a pozor a hodně. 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 A hodně. Ještě víc hodně. No tak já si myslím, že tohle jsem dojel asi s dobrým náskokem. To ako jo? No vidíte, 7 sekund, to jde. Takže jsme na krásném 16. levelu. A 370 a mám novou. Fuj, ta je hnusná. Nice liveryska. A hnusná liveryska. A hračka. Zmizni, Katie, jsi ošklivá. Takže otevřeli jsme, co jsme to otevřeli? Utah! Nice! Utah. Ale my stejně pokračujeme v Malajzii. Jdeme tady na Gate Crasher DJ Malaysia Oleh. Já nevím, to jsou hrozný nesmyslný nápisy tady. Ani nevím, co se to jede, prostě jedem. A jo, to bude asi. Prdnem si tam rovnou tu, protože tady máme ten pro tuning.
Ne, prdnem si tam rovnou tu Liverisku, ten Smart Punk, co jsme teďka vyhráli totální a vypunkujeme to úplně celou tu trasu tam. Wow, to vypadá docela hezky. Jako samozřejmě, že tyhle teplý plameny jsou jako už nejsou v době, to bylo tak před 10 rokama, ale furt to vypadá dobře. Hej, převaha Amíku jak prase. Američani útočí. Takže jsme v krásný džungli, co mi to připomínalo Far Cry 3. Jo, to je tohleto, no, tak na to mám docela ten tu vůz rád. Ta džunglišta je udělána hezky. Džunglišta. Pozor. Tady prakticky na tom není nic úplně jakože těžkýho. Takže to je takový lehárko, cigárko, protože ten čas, ten je fakt kotle. A můžete si dovolit jich netrefit v celku dost. Aby to vystačilo, myslím, že na první místo, takže... No problem. No tak, ale tuhle jsem chtěl trefit. Tuhle jsem... Ne. Shitaz. To bylo shitaz. Mission... Já už jsem tam čet Mission Pilot, tyjo. Tohle se nepovedlo. Hodně se to nepovedlo. Když ono je vlastně možný, že... Ne, na to... Ježiš. Na to první místo... A já nevím. No tak... Dobrý. Sice jsem řekl, jako, že jich není potřeba trefit tolik, ale já už jsem jich netrefil docela dost. Takže klid asi, jo. Je to je takový... Takový... Mně přijde teď to auto nějaký líný. Takový... Je to nějaký okuzený tady na tom modu asi. Nebo se zahrabává do toho. O, moc hezká cesta. Je to vypadá, kdyby tam byly napíchaný mačety v té vodě. Je takovýhle záběry brutální, ne? Dokonce. Ty konfety, no, chtěl bych to potom uklízet. Takže jsme první, furt, a jdeme teda další run, což, no, se mi nechce. Zachráním tě, kámo, zachráním tě. Kdyby něco tak to zpívali v té písničce. Ne, mně se to zdá strašně utahaný teďka to auto, prostě úplně, někdy už se mu nechtělo. No, nebo potřebovalo na záchod třeba, nebo něco. Ale každopádně tahle jungle ta je dobrá, to jako... Jungle nesklama. No, tak teď už to trošku jede. A taky jsem to trošku posral. Hele, dobrý, furt jedu dál, paráda. To byl triček, co? Neumíte. Sakra, škoda. Já zase nemám spolujezdce, a teď na co, já ho nepotřebuji. Na tomu GPSku. Jo, mám tam GPSku, ne? Jo, mám tam GPSku, Jo, tady je to nějaký úzoučky, já ani nestíhám trefovat... Gate? Má to nápis Gate, tak tomu budeme říkat brány, fajn. To je brána jak prase. Když prase, taky asi není moc brána. Možná tak brána. Ut. Prase je brána. To jsem to zase vypil za drogy.
Au, au, bolest. Mrtvej spolujezdec, který tam není. Já už vím, proč ten spolujezdec se mnou nejezdí. On se mě bojí. Dobře, já jsem vrah spolujezdců. To je asi tak jako v relí smrti. Ten tam taky vrah do té své spolujezdce. Když se to tak vezme, tak ono je tohle taky takový relí smrti. Protože taky vraždím spolujezdce. Yeah. No, moc hezky to vypadá to auto. To chce vystavit někde v muzeum. First prize. 5-5 euro. Díky, Trevčo. No, a my se uvidíme u dalšího partu. Takže pokud se vám video líbilo, lajkujte, komentujte a odebírejte a dole v popisku videa naleznete Facebook fanpage, na kterou bych byl rád, abyste se podívali. Samozřejmě jako na další part, na který se určitě podíváte. Takže jo, já se s vámi loučím a zdarec.